Čus lidi, dneska tu máme další video a tentokrát si zahrajeme Clone Spell Challenge. Vím, že tyhle challenge nejsou až zas tak zajímavý a proto si to trošku ozvláštníme. Jak už to tady v těch challengech bývá, musíte hrát vždycky s tou kartou, o který je ta challenge. Zbytek si ale můžete zvolit podle sebe. Týhle šance, ale já tentokrát nehodlám využít a hodlám si deck dát úplně random. Takže jak vidíte na obrazovce, mám už tu Clone Spell Challenge spuštěnou a teď mi stačí vylosovat ty náhodné karty. Takže jdem na to, kliknu na to a... OK, tohle bude dost zajímavý deck. Rozhodl jsem se, že po každém battlu, ať ho prohraju nebo vyhraju, musím ten deck změnit a vylosuju si ho teda znova. Takže uvidíme, jak daleko se s touto metodou dostaneme. Myslím si, že to ale tentokrát nevyhrajeme, protože tato metoda je o mnohem víc náhodnější než ta minule, co jsem používal v té draft challenge. Takže uvidíme, jak daleko se dostaneme a pokud dám aspoň dva viny, tak dostanu aspoň ten jeden clone spell, aby se to aspoň trochu vyplatilo. OK, máme tu první bitvu proti nějakému Matmoonovi. Splitnem tady vzadu tři muškety. A uvidíme, co bude on hrát za deck. OK, on hraje golema. To možná bude problém, i když máme Inferno i Bomb Towerku, takže snad takovej nebude. Dáme si jim Bomb Towerku a uvidíme, jak to ubrání. Inferno, Bomb Towerka, na jedvička by mohla jít dolů. S betama si poradí Towerka a minioni, ty dají sice nějaký ten damage, ale nebude to tak hrozný. OK, máme v rotaci, a tak bylo to dost hrozný, koukám. OK, dáme si Mortar a uvidíme, jak to dopadne. Dám před něj Prince. Tak máme Lock. No tohle ti moc nepomůže. Tohle už ale asi jo. Logneme to, uvidíme jak moc to pomůže. A vypadá to, že tohle jde dost rychle do prčic. Tato verka asi půjde dolů. Myslím si, že ani ten freeze nám nepomůže, to je škoda. Ale asi... Jo, dobrý. Ještě stále žijeme. Tak rozdělíme asi zase muškety. Dáme dvě na tu stranu, kde je golem, aby nám to pomohlo líp bránit. Nevím, jestli stihneme Inferno. Dobrý. Tak tohle bylo hodně dobrý, Ale nás jen tak nedáš. Ne, jednoho jsem neodlákal. A to mě bude stát tady do taverku. OK, to je škoda. Tentokrát nám to vylosovalo hodně složitý deck. 12 seconds later. Tak to je škoda, good game. Tentokrát to vůbec nevyšlo. Ale tak deck za 4,6. Moc se to nepovedlo. OK, dáme tomu druhý pokus. Vylosujeme si znova další deck a uvidíme, co to tentokrát máme. Battle Ram, Barbariani, Elixir Collector. No proč ne, není to úplně špatný deck. A jdem zkusit teda druhou bitvu. OK, co máme na začátku? Valkyra a Battle Ram by mohli vytvořit docela dobrý kombo. Takže já ho zkusím a uvidíme, jak se to podaří. Ten klon nebyl úplně dobrý, ale nějaký dymy jsme dali, takže pěkný. Docela se to podařilo. OK, my sem dáme takhle Elixir Collector. Třeba sem. Asi Fireball nové kvičku dáme třeba. Nemyslím si, že se to moc vyplatí, ale pokud před ním potom nic nepoloží, tak nám nedá žádný damage. OK. Zdívá teda Mirror. A teďka nás to bude možná bolet, potřebujeme Teslu rychle. Ajajaj. Rychle Valkyrie, zachraň to. Dobrý. Ale ty beti by dali hodně velký damage, pokud by to ta Valkyrie nezachránila. OK, zatím to není tak špatný, jsme v elixírové výhodě, takže můžeme dát ještě klidně další elixír kolektor. Stejně nemáme nic moc lepšího co hrát. A uvidíme, co bude hrát náš protihráč. Asi sem hodím Fireball. OK, vzalo to i ty gobliny.
Sice miner nám zničil elixír kolektor, ale není to tak špatný. A my se tady pokusíme znova o kombo s Battleramem a Valkyrou. Už tohle kombo bude znát, takže bude vědět asi co dělat. A je tak, uvidíme. Bum. Pěkný, aspoň jsme tu Nightwitch zastavili. Barbarian si dal jeden hit, OK, aspoň něco lepší než nic. Splitneme tady asi Barbariany. Oh, Tesla, cokoliv. Potřebuju všechno na obranu. A teď dáme další kombo. Možná bychom mohli usajklovat, ale on nám zničil kolektory. Takže nejsme zas tak velký elixirový výhodě. OK, pojď. Fireball. Když tak ho ufireballujem, ale pokud nám k tomu dá vůbec šanci. OK, oh, tohle bude hodně těsný. Jsme dva firebally od vítězství, ale on je taky jenom kousek. Zkusíme Battlerem fireball. Pojď. Oh, a je tam první win. Pěkný, tak tohle se hodně povedlo. Dokázali jsme usajklovat, ale bylo to hodně těsný. Kdyby hodil ještě dalšího minera, mohl by klidně vyhrát. Klidně bych si dal tak s tím deckem ještě další bitvu, ale musíme to vylosovat znova. Takže jdem to losovat a... Oh, tohle taky nevypadá jako vůbec špatný deck. Giant Skeleton a Balon by mohli tvořit dobrý kombo plus Execution na obranu, Rage a Goblin Barrel taky není špatný. Podle mě tady s tím deckem máme taky šanci. Takže jdem to zkusit a... Uvidíme, jak to půjde. A uvidíme, co bude dělat náš oponent. Potřebujeme, aby nějak rozdělil to své kombo, protože ho má hodně silný. Takže... Dáme něco na tu druhou stranu a dáme si teďka Giant Skeletona na obranu. Sice nemá moc velký damage, ale když vybouchne, tak zabije všechno. Což je vše, co chceme. Já momentálně nemám vůbec nic na obranu. Tohle bude hodně bolet a myslím si, že naše taverka číslo 1 jde dolů. OK, ale dáme sem Rage. To Giant Skeletona sice tomu moc nepomůže, ale dal nějaký hity navíc díky tomu. A bomba vybouchne a taky ubere hodně života, takže pěkný. OK, tak. Co teďka budeme chtít dělat? Já myslím, že budeme bránit Giant Skeletonem. A dáme za něj Executionera. OK. Myslím, že Giant Skeleton bude v čoudu za chvíli. OK, ale bomba zabije snad toho Executionera. OK, pěkný. Tak jde sem elektrovizát. Tohle se snad zaměří. Tak tohle bylo docela chytrý kombo. Malem ten klonutej Battlerem šel na naši taverku, mezi tím, co naše taverka byla zaměřena na ten druhej. Tohle bylo hodně dobrý kombo, ale bohužel mu nevyšlo, nebo tak bohu dík. Zkusíme to ještě ubránit. Tak převedem Battlerem tady na tu stranu. Pěkný. A teď potřebujeme... tohle je dobrý kombo. Tohle je dobrý kombo. A ten elektrovizár se zaměřil na naší taverku. Ale ještě není všem dům konec. Protihráč stále neví, že máme balon, který asi brzo použiju. Tohle je hodně velký masakr. Tohle je hodně nebezpečný. Už jsem myslel, že ten Inferno Drak nám zničí celou taverku. A teď myslím, že jsme jedno kombo od vítězství, stačí nám sem dát Giant Skeletona a balon. A to by mohlo to vyhrát, dámy a pánové, Dáme sem Rage. Pojď, balone. Pěkný. Vítězství je naše. Super, good game. Well played. Ale bylo to hodně těsný v závěru. Ten Inferno Drak mohl být hodně nebezpečný. OK. Takže máme druhý win. A máme teda první clone spell. Takže tohle bylo super. Tato hra mě taky super bavila. Měli jsme štěstí. Padly nám dobrý karty. A teďka vylosujeme si další deck. A tenhle je taky hodně zajímavý. Špatný je, že je hodně drahý. Máme tam Golema i Peku. A ostatní karty nejsou zase tak špatný. No, uvidíme. Takže začneme asi pecí. OK. Rovnou proti Hogovi. Miniony pomůžou. Hog si dá jenom celé dva hity. Bohužel dal tři. A je Vyčka. To znamená, že má asi nějaký tank v rotaci, který před ní položí.
Dobrý. Au, tak. Zakřiknul jsem to. Dobrý. Dobrý, dobrý, Pekka to ubrání. Ou, ten klon to byl hodně dobrý. Pekka vůbec neví, co má proti tomu dělat. Budu muset bránit barbarianama. Ou, ty, ta klonutá najdvička byla hodně dobrá. To se našemu protihráči povedlo, takže napíšu well played. Ou, ale ne, Inferno Drak. To je hodně dobrý counter na našeho golema. Takže zkusíme rozjet nějaký to kombo. Dát sem golema a pak za ní dát toho Ice Wizarda a Battle Ram. Něco takového, aby jsme mohli zkombinovat. Problém je v tom, že on má ty Elite Barbariany a jakmile já položím golema, tak je může kdykoliv položit on. Ano, asi přesně to udělal. Ou. Dobrý. Naše taverka vpravo bude žít, ale hodně málo životem a ten Inferno Drak totálně zničí. Totálně zničí našeho golema. Tohle je problém. A few moments later. Tohle je prohraný, bohužel. Tohle nám šanci dát. I kdybych se mi tady ten Battlerem tam podařilo dostat, tak on ničí naši druhou taverku a bohužel. Tohle byl moc. Ale Sendex stál moc elixíru a nepřítel měl Inferno Draka, který nás totálně rozbil tentokrát, takže bohužel. Uvidíme, jestli dáme ty tři viny. OK, tak uvidíme, co nám padne z dvou vinů. Aspoň nějaká red karta. Oh, epic, pěkně balon. Tak to se docela vyplatilo. Každopádně tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo i přesto, že tohle ta challenge moc nevyvedla. Ale tohle bude opravdu všechno a zatím čus.